Devítiletku v Praze Dejvicích navštěvuje neobvyklý žák, Norodomy Sihanovi, syn hlavy kambodžského státu, prince Sihanuka. A Manička se konečně utišila. Snad už by toho čarování mohl nechat Hrvinku raději zpět, ale Hrvinek ani slyšet. A tak všichni souhlasí, aby Hrvinek ukázal ještě jeden kouzelnický kousek. Učitelé jsou s malým Sihanukem spokojeni. I když je tu jen půl roku, učení v naší škole mu nedělá potíže. Na pololetním vysvědčení má samé jedničky, jistě si je zaslouží. Do konce školního roku se určitě polepší i v češtině.